Hezký den vám z kanálu Čekar, co je opět Tom, moje maličkost. Dneska se podíváme na zase fotbalové kartičky, protože prostě hokejový nejsou a mám pocit, že ani v dnešní době nejsou tak moc zajímavý a dělají se tam hlavně drahý karty, když to tady v tom fotbalu v Evropě hlavně vycházejí cenově přijatelný sbírání. No a musím říct, že tohleto video je sponzorováno zase stránkou nhlcards.cz. Michal mi poslal 10 balíčků tady těch adrenalinek. Abyste si nemysleli, že já protěžuju pořád ty topsky. Je fakt, že jsem je tady už několikrát ukazoval, dokonce v posledním videu mám i tops Match Attacks Extra, ty nejnovější. Mně se líbí víc, podstatně víc, a dají se tam najít fakt zajímavé karty. Když to ty adrenalinky jsou x let, mám pocit pořád stejný, tam jsou ty nejzáčnější Top Masters a hlavně Invincible. Takže tyhle ty budeme hledat. No, mrkneme se na to. Balíček stojí 39 korun. To se běžně prodává. A výhoda těchto z těch adrenalinek, těch panínek je v tom, že se dají snadněji pořídit u nás než ty Match Attacks. Je to tím zastoupením, který u nás je a v podstatě to prodávají v kdejakým suproši. Všechny ty naše online shopy, e-shopy to mají v podstatě za tu stejnou cenu. A nemusíte nikde zhánět v zahraničí, jak je to u těch Top Match Attacks. Ty první Match Attacks sice u nás byly k dostání, ale už nejsou. Už je v podstatě v těch obchodech nenajdete. Naproti tomu adrenalinky, jo. Tak se podíváme, jak vypadají. Oni podle mýho názoru jsou možná i hezčí než ty Match Attacks. Hlavně ty lesklý karty, které tam jsou. Ale u těch Match Attacksů jsou zase ty ořízlí a další zajímavý, který prostě tady nejsou. Bruno Fernandes, fans favorite, to je prostě specialita samozřejmě Manchester United, to je jedna z těch lesklých, tak si ji dám tadyhle někde. Balíčky si dám už bokem. Tak a dám si Bruna Fernandéše tady. No hele, co tady máme? To je vyloženě, já zase Bruno Fernandéš. A to je co? Top Master! Hele, mám zrovna Top Mastera. Jo a u těch adrenalinek tam zase můžete mít ty limitky. Ale ty limitky prostě sehnat je podivný, že ty v balíčcích v podstatě nejsou, ale vždycky je dostanete k nějakému speciálnímu balení. Tak třeba, a jsou tam i ještě XL limitky, velký, moje velice neoblíbený, ale první balíček a Top Master, to je dobrý, velice neoblíbený oversized karty, protože prostě říkám, já nezbírám pohlednice, ale kartičky. Tak, Top Master, no, to je pěkný, Bruno Fernandes. Daily Blind z Ajaxu, to je řadovečka, to je ten stejný, ne? Z Ajaxu, no jo, jasně, tyjo, tak v jednom balíčku mám dvě stejné karty. Ježíš Mare, toto začíná. Kieran Trippier z Atletika Madrid a tady Willian z Brazílie a já nepoznám. Podívám se zblízka. Máme tak 1, 2, 3, 4, 5, 6 kartiček v jednom balíčku. V tom, a stojí to 39 korun. V těch topskách je těch kartiček, tuším, 10 nebo 12 a stojí kolik 49 nebo 59 korun. Jsou prostě levnější. Jo. To je taky jeden z těch důvodů, proč jsem doporučoval spíš ty. Jo, tak ona je to FIFA 365, takže tam není jenom Champions League, ale je tam třeba tady z Palmeiras. Tak co máme tohle? International Star, Kyle Walker,
No, hrát to můžete zase online, tak to je jako limitka ne, ale prostě nějaká normálně taková ta stříbrná Game Changer, Georgos Masouras, Tours Athén asi, Frankie de Jong z Barcelony, řadovečka, Leo Dubois z Olympiku Marseille, Inter Milan je Ivan Perišić a máme tady Dudu, který bude taky z Palmeiras. Tak, Topmaster mě fakt potěšil. No ale třeba ty limitky, můžete mít, můžete si koupit třeba adventní kalendář s těma kartičkama. A jenom v tom adventním kalendáři najdete určitý limitky. Já jsem si to tady stáhnul a vlastně 184 limitek je tam. To je, a najde třeba Rodrigo de Paula najdete jenom v adventním kalendáři. Nebo Deitna Upamecana z Bayernu Mnichov. Tady mám Raheema Sterlinga, pod tím je zase nějaká pěkná kartička. International Star, Raheem Sterling a tady Kevin De Bruyne je Topmaster. Teda, to se musím podívat, v jakým poměru to tam je vkládaný. Topmaster je dobrý, Toni Kroos, Milan Škriniar, Angel Di Maria a N'Golo Kanté. Tak se podíváme na balíček, co tam píšou. Topmaster. 1:14 balíčkům je Topmaster a Invisible je 1:50 balíčkům. A tak to jsem měl teda štěstí na nějakých 11 balíčků a už tam mám dva Topmastery, tak to je super. Super trupr. No a v minulosti se ukázalo tím, že máte, není tam jenom to Champions League, ale jsou tam i ty brazilský, případně argentinský týmy a vůbec vlastně týmy z celého světa, tak jako na mátkou vybraný, tak se tam dají najít občas nějací docela drazí, nebo drahý karty se tam dají najít, protože v jiných sériích nejsou a jsou občas ti hráči z těch daných týmů se objeví na kartičkách vlastně poprvé tady na těch Adrenalin 365. Angel de Maria je International Stars, tohle to je co Magician, je Bangboy, odkud on je, Ferencváros, že by to byl, Ferencváros Budapešť, a Giovanni Reina, Nemanja Nikolić, Manchester City a Ousmane Dembele z Barcelony. Jo, tady mám jeden, jo, to už jsem se doma díval. Nevydržel jsem to, jeden jsem otevřel Luke Shaw, Antoine Griezmann, Fikayo Tomori a Magician je Federico Chiesa z Juventusu a Inter Milan je Brozovic, fans favorite. Jinak pokud si objednáte z nhlcards.cz a do poznámky napíšete heslo CzechCards, tak k své objednávce dostanete ještě nějaký malý dárek. Tak jsme se s Michalem domluvili a mrkněte se na někdy na jeho group breaky nebo breaky, jsou zajímavý. Otevírá úplně jiný balíčky než já, takže zase bude to něco chytřejší. James Milner, fans favorite. Tady máme Titan, Marcos Rojo, Ellison je z Liverpoolu, Mauro Icardi, Paris Saint-Germain, z Barcelony máme Pedriho, teammate, a Olympiakos
máme logo. Jako je co rozdělává. Ty tam po 6 kartičkách, 10 balíčků a tady máme Elisna International Star. Tady je pěkná kartička zase. Trent Alexander Arnold je co? Topmaster. Já mám 3. Topmastera. No to mě omeju. Takový jakože 3D je to tam. Pěkný, moc hezký. A to si říkám, že je hezčí než ty lesklé kartičky u těch Top Smash Attacks. Luis Suárez, Ajax, další Ajax, Petr Schurz, Kingsley Coman je z Bayernu a Manchester Team Beč. Tak, mrkneme se na další. Tyjo, 3x Top Master, to je paráda. Luan, fans favorite, z Palmeiras, Magician je Alan Patrick ze Šachtěru Doněck. Ale Šurt zase, jo, moment, ten patří sem. Tak se to nějak opakuje teda zase. Kevin De Bruyne z Manchester City, Olympiakos je Bruno Guimarães a Eduardo Mendy z Chelsea. Fajn, poslední 3 balíčky. Já myslím, že třeba takových 10-20 balíčků bohatě stačí, když na to seznamování se s tou sérií, že, nebo když pak hledáte třeba konkrétního hráče, tak to berete víc hopem, ale abyste se podívali na to, jak vypadají. Mason Mount je International Star. Pěkný zase. A tady máme Mohameda Salaha jako dominátora, tak to dominátor rozhodně je Salah, to rozhodně z Liverpoolu. Kevina De Bruyneho už mám po druhé, Frankieho De Jonga nevím, jestli už tam byl, Dembele tam už asi byl, Bisaka z Manchesteru. Nevím, ale vím, že když jsem v minulosti kupoval tady tyhle ty balíčky, takže ta opakovačka tam byla docela často se to opakovalo. A Rodrigo de Paul, a toto nevím, co je. To bude nějaký argentinský mančav, podle mě. Ale můžu se mýlit. Ale netuším. Schválně 328, tak já se podívám, jestli to bude v tom checklistu 328. Argentina. No jo, má na sobě argentinský dres vlastně. No to sice jo, ale kolik jsem říkal, že tam 378 těch základních karet. Jo, ale z toho od čísla 325 do čísla 378 jsou International Stars, tedy ti hráči v těch svých národních dresech. Takže Rodrigo de Paul, ale tohle to myslím není argentinský znak. Daily Blind je Titan, Titans Ajaxu, Macon ze Šakťaru, Alan Varela, ale Lewandowski, Robert a Phil Foden, to je pěkný balíček, pěkný jména. Mám poslední balíček Panini Adrenalin 2020. To mi psal někdo, jako hele, kaštu na topsky, sbírám adrenalinky, protože ty se u nás dají líp sehnat. Je to pravda, ale jsou dražší než ty Match Attacksy, to je jedna věc. A druhá věc je, že se tam v těch Match Attacksech dají najít hezčí karty nebo cennější karty. To jsou dvě věci, které jsou pro ty Match Attacksy. A navíc v tom dnešním malém světě evropským
si můžete objednávat třeba z Ruska, už asi moc ne, ale kdekoliv z Evropy a konkrétně třeba z Německa, ty mač a taxi výjdou levněji, než třeba byly v tom Tesku. Jo. Že tam jste koupili tu malou plechovku za 200, ale když jste si nechali poslat z Německa, tak vás to, ale museli jste se jich nechat poslat třeba 4 nebo 8, nebo prostě takový trošku větší množství, aby se to vyplatilo. Tak poštovní bylo 10 eur a to máte 240 korun, dejme tomu. No a u nás, když si objednáte něco, tak vás to bude stát víc, ta plechovka. Jo, a ty plechovky potom vyšly třeba ne na 200, jako u nás v Tesku, ale na, já nevím, 180 i 160 korun třeba. I s tím poštovným. A u nás zaplatíte na e-shopu 250 korun za tu plechovku plus stejně 100 korun třeba poštovný. Že jo? Takže opravdu si to objednat z toho Německa bylo jednoduchý a levný. A Dominátor, tady to bylo co? Nicolo Barella z Itálie, to je ten International Star. A Ajax Dominátor je David Neres, teammate Weverton z Palmeiras, takže to bude spíš Weverton, Marcos Llorente z Atletica, Chelsea logo a Reece James je, no, z Chelsea. Já musím říct, že na 10 balíčků najít, nebo kolik bylo, 11 balíčků, tak najít hned 3x topmástra, to teda byl úžasný výkon. To vám přeju, abyste měli taky takový štěstí, protože v podstatě jsem měl najít maximálně jednoho topmástra a za mě teda opravdu moc, moc hezký kartičky, moc. Tady ten 3D efekt je fakt dobrý. Mám rád ty blízkavý. No a ještě tady máme Bruna Fernandes. Jo, když chci něco zvednout, tak to dělám tak, že vezmu druhou kartičku a nejlépe v tom obalu a takhle to nadzvednu. Funguje to báječně. Tak, 3x top master. Takhle kluci. Jo, dobrý. Jako za mě fakt špica. Takže já jsem si zase zobnul něco, zase jsem si něco rozdělal a mám teda radost, tak vám přeju, abyste měli dneska taky takovou radost, jako mám já. Čau, někdy zase na kanálu CzechCards.